Čusky lidi, vítám vás z mého dalšího videa ze hry Internet. Se mnou je tady teďka kámoš, no tak něco. Zdar. No to je slovo jak pro chlapa. No takže bych chtěl říct, se omlouvám, že jsem nenatáčel teďka videa, protože jsem doháněl hodně známky a si myslím, že se mi to docela povedlo. A dobré, jdeme k věci. Tahle hra spočívá v tom, že teďka máme žádné věci, mám negra, jsem si vybral s bílýma vlasama. Nemám žádné věci a tady v těchto městečkách, vesničkách, nevím jak se tomu nadává, jsou věci a i zombici. Tak a my teďka, jak nemáme věci, se radši těm zombíkům vyhýbat a tak dále. Nenávidím zombíky, hlavně jak na mě jde, když nemám žádné věci. A zatím nemáme žádné věci, takže rukou ho asi nezabijem. A je tam kuchař. Já nevím. Ježíš, ne, už si mě všiml. No, nenávidím. Vidíš, už 2, OK. Žádné zmatky. Ale zase výhoda, že jenom umí skákat, že je boží. Bude, ježiš, už jsem se. Je, bolí. Ne. OK, tak to jít kašlem. Je, další. Ježíš, Maria, tam není žádné. OK, tak zdrhli jsme oknem. Trošku jsme to vytrolili. Trolling. Ježiši, kuchař. To jsou vodníci. Vodníci? Tak, no jasné, no, dobré. A oni nemůžou do vody, takže, ale mě se nechce jít do vody. Do vody se mi nechce. To prčic. Že tady je. Nic tady není, OK, no. OK. No to by si chtěl říct ještě, můj asistent. Okay. Tvoje oblíbená věc je, že když někdo napadne ze zadu, že? Jako v Minecraftu. Ne. Sakra. Nejezdí autíčko, to mě zklamalo. No dík. Ani. Ne. Nezlobte. Aspoň jednou by si zabít mohl. No. Počkej. OK. Uklidníme se. Ty vole. No tak to nedám. To ne. OK, zdrháme do moře. Beru to zpět, ne? Co? Beru to zpět. Tak tady tenhle Armageddon vodníku nezabiju. Nožíkem. Uhlím nožíkem. Ani žádné auto nejezdí. Ne. Auto ani jedno nejezdí. Ježiš, co to? No super, no, bravo. Teď je vytrolil. No, pojďte. OK, necháme se zabít, protože už mě to nebaví. Chceš si zahrát? Ne, vůbec. Tak radši ne. Já ti to vidím na očích. To bude podat blbě. Ti to vidím na očích, víš? Že nezlo. Ne, když to nejde, když se ti všimne jedno, tak se ti všimne pak další 85. 49. Prasátko. On se nedá chytit. Kde je to město? Je tam. No jak jsou to na malé vesničky. Tak jí ze zadu. Já nechci jít do velkých měst. Tam nemám šancí. Králíček. To je prase. Prase. Králík. Obr králík. To prase nějaký malinké. Tak bychom natáčeli tady, kdyby chtěl, tady tenhle Tomáš, nebo jeho identita je neznámá. Kdyby chtěl, tak on by chtěl natočit nějaké chalenge. Chalenge. Takže by to bylo hodně drsný, ale nevím. Nemá challenge. Jestli chcete challenge, tak dajte like. Ale tak dejte like. Taky Možná možnost. se nechtěli, víte, jak to je prostě nice, takže se oblečem. Oblečeme. Vlastně bych to mohl natáčet každý čtvrtek. Ano, třeba můžem se oblečem, už nejsme niga nudisti. Niga. Oblečení, ty bogo, my se namakáme. Co je? My jsme namakaní. Kamu, to má 2 kg tenhle svetřík. Bonula.
Moldy potato! Jedlo! Tak to není hnedka. Potato, motato! Mocas! Koho? Ten boží lidi? Ne, jsem to nechtěl pryč. OK, takže už máme aspoň tady tohle oblečení, které nás jako nezachrání. Ale je to nožík! Zatím. Ještě něco. Kde jsi předtím našel? Já nechci pračky. Můžeš si brát Já oblečení. chci nožík. Nožík byl kde? Jdi se do kuchyně nějaké. Ježiši! Jsi zlekla, než to Nenávidím v trávě ty plazící šmouly. Šmouly. Nemám rád. Já jsem je všechny vlastně vyhnal tam na konec toho. Auta, aby mohli jenom to, že? To je lepší. Autíčko. Já myslím, že budu to. Protože si myslím, gatě. Zahýra se nám dá Okay. Tak OK, vezmeme si to, když tak se svlečeme a budeme mít tady tohle. Jo, to je hezčí, že jo. Jo, to by jí pádá dobře. Vezmeme si, budeme splývat s těma šmoulama. Ještě si dej nějakou jejich zajímavou hetku. No. Tohle si vyhodíme, že jo. Je špatný. Je blbý. Ne, Ježiši Maria, blblu. OK. Vyhodíme i tohle, protože to nemám rád, už svetříky nechci, oni strašně škrtí. Souhlasím. I. Vždy vypadá zajímavě. A ten negr se mi hodně líbil. Jakamo, kdyby jsem tady v tomhle aspoň sehnal nějakou zbraň. Bylo by to boží. Baseballová pálka. Ne. To je. Kdyby to nešlo, to je to. Baseball pálka, ano, lidi. Jdeme odpadat home runy. Ano. Touchdown. Nevím, si to je. Touchdown je ve americkém fotbale. Aha. Nic. Nábojnice to neberu, když je to tam kalkulačka. nic nemám. Hrneček. Myslím, doufám, že to bude nabité. Bité. Tady tohle myslím, Kalkulačku. ale hlavně taky musíme najít batoh. Protože už máme, myslím, plný invent, ano. Ti donesu ten svůj chceš? Je to být magazín, ty military grady. Cože? Upíkám ti amunition. Ježíš Maria, jak to mám do prdele rozumět. Do zadečku zeleného. Ježíš. Zdroj. Počkej, To jsou celé... Co to je? Počkej. To jsou figury. Já jsem se lekl. Já taky. Čus, ne! Zdar, ne? Ano. No, se mě nesejmou. Ale udělal Nesejmu, jsem díru. Jo, headshot. Lol. Kdyby tady byl batoh. Já jsem se lekl, ty vole. Kdyby byl tady batoh. Bylo by to boží. Nožičky. Noži, černé nohy. Hej, kamo, Ty tady. vypadá jak vločka, ty bláho. Vločka, ne vločka. Kde jsme ještě nepěli? Tam Pizza. Tam vzadu. Tam jsou ti zombíci. Tam je supermarket. Tam možná něco. Policie. Kam v policii si myslím, že něco bude. Tam jsme byli předtím, tam jsme byli blbě šachy. Pizza. Ježiš, oni si mě všimli všichni, ale úplně všichni. Zdrej. Tak prosím, tak mě nezrať. No OK. Ty držky, vole. Ne, já nechci zemřít. Ještě mám nějaké věci. No, první kill. Pojďem. To byl headshot. Headshot. Moldy potato. Spíti. Ne, to potato, ježišmarja. Já jsem motato. Šel na záchodek zelený. Prosím, ať se mě taky nikdo nevšimne, prosím. To mi nechce docela zemřít. Ale tu batoh. Prosím. Já chci batužek. Ježíš. Ne! Ježíš kuchař. Kuchtík. Prosím, teďka mi nesmí dát ani ráno. Co podobá naší kuchařce ve škole? Ježíš, já jsem se zasekl barák. Super. Nice. Už mi po mě rouba. Best.
Tak borec, dal jsi kolik dal kilu? Já nevím, 2? Ale já se jich bojím, já s nich mám čile. Oni se lagli. A mě nemáte. Já potřebuji si dobit HPčka. Minecraft je má Potřebuji lepší. Potřebuji lékárničku. Zabít do lékárny. Tady jenom kafe. To možná nám kafe bude. No jasně. Pizza. Je to šunková? Luk. To je? Luk. Já nevím. Ale nemáme šípy. Nemáme šípy. Předivný. Jako šíp bez šípu není šíp. Luk bez šípů. Ano. Není šíp. Ne, není nic. No to není Jedno. banka. Tam jsou všichni ti potentovaní šmoulové zelení. Ano, pistol. Dvě tam byla ještě jedna. Já vím, ale já nemám batoh. Já potřebuju batoh. A tady další. To je sekirka, to je lepší. Tohle si ale vyhodíme. Já mám strašně... Aha! Já si to můžu vzít. A jo, mě to tak Ježiš, já si to vyměňovat dement, když můžu takhle. To není sekirka. Jinak, jestli nevíte o našem informačním Čem? No, na Facebooku. Jo, tak jim to Tak řeknu. to když tak dáme do dáme to buď do popisku, nebo to mám říct? Nebo to řeknu. Řekni jim to. Granule info. Nemá krabičku. No, tak jim to řekni, nestyď se ty kanče. Já jsem to řekl. No, tak jim to pořádně řekni a nemumlej. Granule info. Bych řekl, jim dál. Ano. Hej, já už mám čepičku, jestli si mě tak všimnou. Hej, já jsem negled, měl jsem se nabarvit na zeleno, ale by se mě nevšimli. A čepička, já vypadám drsně. Už jenom kdyby to šlo. Čepička. Hello. Jdi řekl ahoj. Ty, už jsem prosím, ať mám jeden náboj, já si ho Jenom netrefíš, prosím tě. Máš jenom jeden? nevím. Ty jsi fakt dal? Jo, on se trefil. Sakra. Poslední náboj. Ty vole. Ale ty vole, on je nesmrtelný. Dobře, to by, jo. Tam jsem nahačil. Ty vole, po mě jde mrtě lidí. No nejde jenom jeden. Ne, nemám rád tady tyhle škrty. Nemám. Škrty. A tohle škrt. Malý kyďák. No, neumí chodit, malý kyďák. To je dobrý napad, neumí chodit. Se do něj nemůžu trefit. Malé děcko, ne? To je tata. Dřív zabít. Hej, tata policajt. Ano. První rána být zasazena. Druhá rána být nezasazena. Třetí rána být zasazena. Ano. Ježiši, ty vole. Kolik jich bylo? Počkej, kill. To bylo hodně hardcore. Ještě jednou. Jdeme se opalovat. To hraju po hodně dlouhé době. Fire. Hej, je to Fire. Hej, tam Počkej, je to ta stejná vesnička? Ne. Hej, tam by něco mohlo být. Ale mě by zajímalo. No zase, super, kuchařík po mně jde. Ty vole, ty máš oči na saláty nebo na špagety. Ale ne na mě! Leva, prava, co je bude? Což ti sleduje nějaký Spartan. Hej, kamo. Když jsem po něm házel židle. Co to je? Potato chips, berem. Máme hlad. No budeme mít hlad, ještě nemáme. Ježíš Maria, tady jsou taci malí. Ne, velcí. Ne, to je velký. Kyďáci Já taky. nemám rád. Proč? Je jelen. Je? No a proč tenhle zombik mě chce zabít a toho jelena ne? No, a ne, mě chce zabít, super, no. Krásný kravot. Kdyby se od nich něco dostalo. Kame, tak dostanu. Neboj se, Evře, neboj. No super, tak už bojím. Bože, on. Oha, Když bys něco dostal, hlavičku, napamatuju. taky si říkám, taky to, taky lidi. Jo, kyďák. Nemám rád plazící zombiky, já nikdy nemůžu strefit. Šmoulové. Tak
Kyďáci, já jim budu říkat kyďák. OK, oni jsou menší ještě než kdy dořeme. Kurva, kdyby jsem měl tam tu snajperku. To by se tak sejme. Headshot! Hej, to byla normální brokovnice. No jedno! Nekaž mě naladu! Ano, mám 38 hapeček. Voják! To je vojenská základna! Hej, já jdu nahoru. Takhle. Je pila! Já chci pilu! Beru! Ne, nemůžu ani strepit! No jasně, už bylo po mně 2, 3, Kyďák, 4! já nesnaž mi tak ty kyďáky. Vojka? Pojďem, kyďáku! Pojďem! Já se dlouho bojím. Ano, jeden. Ok, musím pozabíjet. Bože, to je tak těžké. Ej, normálně by se pilu složil na zem hned. No, jsou zombici, tam nejsou lidi! Jsou kaži malí. Bože, to nemá cenu, to je velice těžké. Čínská zeď? To je vyrazit. Čínská zeď. Nekaž mi náladu. Mě to je. Mít zatím dobrou. Ale chtělo by to už pozabít a chtělo by to hlavně už nějaký batoh. A pořádný kill. Ne. No. Pořádný. Ok. Kdyby se dala přelést. To je kaníčka. O, teda tam byla nějaká ambulance. Ne, kudy tam mám jít? Tady, ne. No a tam když stalo, tam jsou 3 zombici. Úplně jedno. No jasně, dál. Airport? Tak já nevím jak to To je airport, sakra. musím všimnout z také dálky, jo. OK. Obejdi to taky. OK, ty negře, pojď na negra, pojď! Negr versus zelený šmoula. Kolik ti zbylo, kamoš? Kamo, ty kare. Aspoň jednou jsme to dát mohli. Je asi tak. 4! Ano, Krása. 41 hapaček, to není moc dobrý. Ne. Ne, tam je malý kyďák, doufám, že si mě nevšiml. Co divný. Bacha, velký kyďák za tebou, před tebou teda. Před tebou. Naboje. Velký kyďák. Prosím, že máš naboje. Nezraň mě! Oho! Kyďák. A jdem. Jo! Ne, on se netrefil. už nemám naboje. Drž. Erko! Ne, 4, obejdi to. OK, zdrháme. OK. Dobře vracené. Tyhle dobré bariéry. Je naboje. Neber to! To nemá cenu. Takže dáme z poslední hru. Bohužel. Máme trénink. Do ticha! Lepší mluvení trénink, prosím tě. A to je těžké, zase uvidíš? Další. Oni mají Ice Offensive, nebo co to mají, prosím vidí na dálku. Já jsem ho ani neviděl. Já to kašlu, já jdu do moře. Bude nějaká babička, ty jak to Nej, triču. asi tak, on je silný, on je opí. To je žužu. Kam on má strašně rychle. No to není dobrý. To ho nedám. Já ho nedám. Já. Neříkej, že ne. Ty to musíš užít. No vidíš, kyďák. A prý, že jsem neviditelný. Mrkev. Jak jsem plázil, jste mohl vejít. Ježiši Mario! To mě může... To je to debil! Ten kid jeden. Ještě poslední. Poslední game, ale už doopravdy, myslím, asi, doufám, určitě. Vrátíme čas opat na No, tak to asi zemřeme hned, protože tam je big město a big problem.
Když tak nápady na taktiky můžete napsat dolů do komentářů. Nebo co máme natáčet? No, ale to už jsem jim říkal, ale radši only ne, že já nebudu platit za nějaké blbosti, Jo, no. nebudu platit zbytečné money. Něco, co se dá prostě všude sehnat. Ano, World of Tanks třeba? no třeba, No, nevím. což mě nebaví. Ale tak možná bychom si mohli, Battlefield. třeba. Minecraft. Ale já chci autička, já potřebuji sehnat benzín. To jsou ty kloce. Hej, tady v tomhle, že jo? Že v tomhle bylo hodně těch zbraní. Jo, tady bylo. Kde v jakých domech to bylo? Myslím, že v tomhle. Jo, v tomhle to bylo. Ne, tu žádná není, tady byl naboje. Jo, tady jsme vlastně všechno vybrali. No. To jsou ty naboje na toto. A co další naboj? Ne, to není naboj. To je korn. Popcorn. Možná. Je. Popcorn. M-Bank, nebo Česká spořitelná. Ne, Unicredit Bank. Tak bude. Možná, já nevím. Já ani nevím, Prosím, ať si mě kyďák nevšimne. Ne, tady jsou dveře. Ani. Byla velké šesty. No, zaseky, to si nevšiml. Pistol. Ano. Pojďem, prosím. Pojďme. Ten záblesk. Záblesk budoucnosti. Teď mě to napadlo. Ježišmarja. Kyďága je jeho otec. Prosím. Vyruchli náboje. První vždycky musí dojít v nejhorším okamžiku, vě. No, to je jenom na nic něco naboje. To je nová pistol. Ježiš, hold. Drej. To je nová pistol. Kyďák to obešel. Ona nemá zbraně. Ne, to není vlastně ta zbraň. Tohle je ta zbraň. Jo, oni to se obejdou. S ní budu dělat prdel, pozor. To nemá taky. Tak krám. Sakra krám. Co by bylo prdel, jsme fakt dali vybrat prachy. To boží auto. Víš, to je to, já si nemůžu pomoct, ten dým je hrozný. To je úplně hnus. Jaký dým. Co to je napsané? To taky nemá zbraně. To pošahané. Dobré, žiješ, jeď. Safe. Já jsem mi krásně úplně bečkem. Bum. Já ani nevím, po čem jdu. Bum, ratata, bum. Protože už je to také... Chceš jít ještě říct tu vtipnou věc, co ti řekl ten? Kamarád? No tak tomu jsem se hodně řechtal. Hodně moc. Díky za nápad. Takže já jsem Honza, můj kanál se jmenuje Jirka a dopravdy se jmenuje David. 3 jména v jednom. No možná to bylo 3 jména v něčem, ale... Dřevo! Že díky za superový nápad. Víš, takže velice díky. A už to asi zabiju, protože už mě to nebaví, jak mě pořád tady za tam Obušku z pytle ven! Teďka mi to začalo střílet! Bože. Takže dík lidi za slednutí tohohle videa. Dejte like, sdílejte, koment a dislike si zdržte za klobou. Čus!